Takže čau ty lidi, jmenuji Gilmák a já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidget. Jsme na postavice, která je na mezinárodní 33 a je to Nick Gilmák, kde máme Berserkra, který ho si tady sponzoruju sám, takže se nemusí zeptat, je to nebo to? Je to to. No, každopádně, já vám chci ukázat, co jsem tady dal v offscreenu už na konci února, nebo skoro jako týden před koncem února. No, sami uvidíte, protože to bude docela sranda. Alex odpadlík, jako dal jsem jsem zadal snad na 200 hub, fakt jsem to nečekal, že by to mohlo popadat, ale vůbec se mi nechtělo. Myslím, že jsem to dával v noci, takže jsem vůbec nic nechtěl zapínat, abych to zkoušel. Ale dneska si dáme taky, něco zkusíme. Tak se něco popadá, ale chci vám ukázat, co jsem tady dal. Takže nejdřív na začátek. Kdo nemá odběr, tak si dejte odběr. Kdo má odběr a nemá zvoneček, tak ať si dá zvoneček. A kdo, komu se tomu líbí, komu se bude videjko líbit, tak dejte určitě like, dejte nějaký komentář. Jestli se vám líbí, tady to je v tuhle chvíli největší level, který klikám, takže pořádně to vyhypujte. Jdem na to. Alex odpadlík. Je to silák. To znamená, že prostě viděli jste, co za lakuní kunda. To prostě to tady zabila peje. Tur. Mě je to dost v okuní kundě, když máte siláka proti sobě a máte berserkra. Ale jako Marek tady strašně vzal. Já jsem se pak do něj pustil jako s vervou a když mu nechají 224 mega, tak to už jsem jako si říkal, kurva, to už nesmíš jako posrat a posrat. Tak, jemný obr, 1,3 miliardy HP. A zase mu půlku sám, na to, že to je silák, úplně jsem to tady rozjel. Ono jako stačí krytovat, no, prostě. A koukajte, vůbec z začátku jsem nedával vůbec jako útoky a pak jsem to rozjel. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ran. No sledi, ty jsem vůbec nečekal, že bych mohl dát, fakt popravdě jsem nečekal, že bych jim mohl berserkrem podle mýho docela brzo, 445, protože koukejte, jaký dávají rany, ale koukejte, jak jsem to rozjel. A teď, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ahoj. No ještě tady mám dva, chobotníčku z druhého patra, což je obratňák, a tady jsem si říkal, že tomu věřím víc než těm nohsledům. Taky že jo. Prostě on nemá redukci damage, no, na mě. Takže tady prostě se stačilo fakt jenom trofovat a ono to pak pomůže. Nejhorší je prostě ten silák, no. A horší kluk z lepší rodiny, protože inťák, tak to já na to jsem si jako věřil už úplně, protože inťáka jako berserk musíte dávat. 6 rán stačilo. No, takže jsme si díky tomu dostali až na 446 level. Tady jako zelený prase tady utíká strašně moc a má ještě jako úplně nejlepší staty na serveru. Koukejte, 22676 a 8000, jo. A tady mi chybí litr 1200 a tady mi chybí 2700. Já bohužel prostě fakt nestíhám ty postavy všechny, takže já většinou jedu jenom enter, takže ani nevybírám jako optimální questy. Fakt jako člověk, mám na to třeba hodinu na těch 6 postav, který klikám. Nebo 7, 4, 5. Co to mám vlastně? V46, ne, 5. No, V45 tam mám. Takže nahoře V33, S32. V40 něco, ten mák, nevím, jaký je server, 41, myslím, ne, 37, pak tam je S34, to jsou 4, pak je tam další berserk, pak je tam druid, a ještě tohle, takže 7 postav klikám, to je strašný. Jako demony kliká víc, jo, ale zase mám flákan zírn doma. Ne, je to šílený, nedělejte to, neklikejte tolik postav. No a jdem na to, zkusíme si tady něco dát, tady už mám všechno dávno zdolaný. Tady, Jan Sekáč, myslím si, že jako silák jako by mohl. Ale hlavně jsem tady zkoušel stěhuláka. A ten by si myslím, že by fakt mohl. Jdem na něj. Jako on má sice 745 mega jako silák, ale
Když zase já, když to do něj prostě pustím, tak je tam šance, už jsem mu nechal třeba i 100 milionů. Nebo dvakrát jsem mu nechal kolo 70, koukejte, na to to musí jít. Musí prostě. Pojď. 60 mega mi zrovna, jo? Když mu pěkně ubrali. Jo, já nechci být za troubu, takže ještě se uvěřím. Já jsem mu nic neměnil, ale... Budu držet hubu. Lá, nikdo to neviděl. Dneska, ty vole, by se zadržel, bych mohl klidně na 447. Nedávej mi kryty. Konec, vole. A dost, a jdeš na enter, 177. 79. A teď těch pokusů už jsem tam měl víc, 50. Koukejte na to, to musí padnout. Musí prostě. Ať si ze mě ten snowwag nedělá prdel. 35, ty vole, to je jedna rána. Těch pade jedna rána. Tak ten už je jako jednou nohou v hrobě, ale... Těch slibných pokusů je tam strašně moc. To se nedá ani jako už nedat, si myslím. Ale může mi zastát další 1000 hub, no. Ty hovado. Se bych mohl rozdělit ty 3 miliardy aspoň. A tak já teda stejně do síly, tak je to jedno. Dobře, rozdělím staty. Jako do HPček to dávat nebudu, prostě berserk. Prostě spolíháte na to, že budete mít damage. No, bych mohl dát na 62 tisíc, úplně v pohodičce. Možná 62 tisíc, třeba 200, 100, 100 tam bude určitě. Tím bonusem, co tam je. No, bude to na štíru, ale tam. Je to tam. Takže 21 800, jo. Ty vole, od té doby se skončil tam ten event, tak mi padají. Počkej, já to tady ještě to. No, zatím to nechám. Ale od té doby, co skončil ten event na velký take gamy, tak mi padají jenom velký gamy. Co na to 5 mi jich padlo od té doby. Ale prostě velký game. Ale máte 726 a tady je 776. To je strašně mega velký rozptyl. A přitom už máme 952 rytířů. No, už máme 952 rytířů. To není úplně moc do prdele. Takže všichni povinně. Vacku, rytíře, šup. Tak. Takže jsem to rozdělil. Mám nejnovější možnou zbraň, ta 13. Za ním je co? Za ním je ten modrej, ne? Takový ten... No, prostě hlavní těch, já nevím, kdo viděl ten seriál, ale je to hlavní noční chodců, takže hlavní noční chodec. Já si to vždycky nepamatuju ty jména. Je dole, 300 mega tam bylo, pěkně. Podíváme se, uložilo se to. Tak se na to podíváme. Ty vole, tak, ale Bertík vzal jako hodně. A Mára, no Mára taky 100 mega. Půjní konda úplný hovno, ale já jsem to rozjel, ty krávo. Zatím jenom kryty, a teď. 3, dobře. Jeden blok mi dal, ale 3 kryty. Je, to je věc pro mě. No jo, ale kvůli 4 statům a ještě o dost menší to. Armor, to vůbec. Že tam je ta 14. Žena v rudém. Oj. Tak jo, no. Tak nevím. Nevím, jestli dám obrat nějaká, ale... Chtěl jsem říct, ale mohlo by to být jednodušší. Tak jo, na poprvý. Proč ne? Proč ne? Sám jsem vzal tolik, ty vole. To je halus. Že se na to podívám jednou. Jako Bert nemůže vzít hodně, že? Ty vole, stejně za nějakých 70 milionů. Marek jednu ránu. Kunikunda 30 mega, takže vlastně s Bertem jsme vzali nejvíc. Ty vole, a kolikrát se mi vyhla. To je ostrý.
Ale koníku do 542, no tak to vidíš. Co to má, 610? A chceš nějaký tady ten. Tady ten, ten ti stačí, ahoj. Tak, 15. A všeho schopná Briena, silák. 929 milionů, proč ne? To asi ani nebudu pokoušet, to je potřeba trošku pohospodovat. Tohle padne až po koruně jako. Budu muset vypít hodně piv. Jako dal jsem o jedno víc, než jsem si myslel. A Jan Cekáč, já si myslím, že by mohl jít, ale prostě fakt potřebuju štěstí o tom, že buď koníku nezabere jako kráva, anebo já se prostě tady rozházím, ale on dává strašný šlupky, strašný. On mě prostě zabije na jeden kryt, no. Pět rán a z toho třikrát by to bloknul. Oši, tak teď jsme mu nandali, ale. Já to zkusím. Pár set hub. 92 milionů. To už nebylo jako moc. A to byl jako první normální pokus. Nebo ne normální, ale jako dobrý. To 43. No, jako je to o houbách a jenom prostě to enterovat, jestli to dáte, no. Každopádně 447 bych dneska fakt mohl dát. No a zkusíme ještě něco jiného od sekáče. Já si myslím, že by tam ještě něco mohlo být. Když tady už myslím, že jsou dva siláci. Ne, tady je intiáček. Tak pojď, kamaráde. Ty umřeš, ty chajsle. Ty půjdeš do 10 hub. Teď. Proč nedáváš kryty, ty vole, kurva. Přežij to. A kryt? No, ale dva aspoň. Au, to bolelo, ten kryt bolel. Ne, to ne, tohle, ty vole, blbec. Dobře, no. Proč to nerozjedeš? Pět rán stačí. Tři, teď stačí jedna navíc. Dva. Kryt. Jeden, dva, tři, čtyři. Pět. Bože, Jo, je dole. Ukaž, co padlo, inteligence 670, jo. Tak to vám asi ukázat nemusím, ne, co jste viděli. Inteligence 670. 617 tomu dělám. Dělám tam. To má 724. Vynětí drahokamu. Určitě. Tak, děkuju. Co mi dal? Další inťáček. Myslím, ne, není to inťák, je to inťák. Ale těch HP, ty vole, už. Ale to přece nevadí. Dobře, teď mi jenom mega kryta. Ale nám to nevadí, ať má klidně i 5 miliard ten inťák. Stačí prostě tady dát hromy, blesky a je to konec. A tohle vypadá, že už bych se mohl přiblížit hodně k té 447. 144. Ne, to je prostě jedno, kolik mám pokusů. No, vidíš to. Je tam, je to tam 130 mega, to dám, i kdybych měl jako to, i kdybych to měl udělat přes to, no, přes posvětí. Co tam je, 13, další inťáček. Tak pojď kamaráde, pojď. Hoď mi tady tabulku s levelem, šup, 447, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď jo!
Je to tam. Je to tam. 447. Co mi dal? Pedikrysák. Ježišmarja, ty vole, to je silák. No nic. Ne, to není silák, ty vole, takže on má 1,2 miliardy HP, on je to ještě obratňák, to si děláš prdel. Co dává si jednou pod půl? To je teď jednou pod půl. Tak dobrý, to padne. Úplně na pohodu to padne, koukejte na to, veď mu ubírám dost. Mu nechávám jenom maximálně půlku. Teda minimálně půlku. Ty vole, docela dost, častokrát se dostanu k té půlce. To je dobré, ale ještě se podíváme na tu levou stranu. Ještě se podíváme do toho Mordoru. Co tam je? To je silák. Zase má víc HP a teď ty nemají tolik damage, je? Nebo obráceně mají méně HP a mají méně damage. No teď nevím. Ale tohle se bojím, že jako nepadne. Oh, 100 mega, 100 mega, to jsou dvě rány. Co? Umřeš? Vydrž, pečka, vydrž. Jako můj denní limit splněn, ty vole. A ve velkém stylu. No ještě mám 200 pokusů. Jsem si řekl, že po 3 nepůjdu prostě. Tohle je prostě... Jako, dobře, s Berserkem se to dá, to jako určitě, ale já nevím jak... Oh my god! Já jsem jí nechal jednou asi 600 mega a říkal jsem, že to byla mega náhoda. A ani to tak nevypadá. Ty vole, jako myslíš, že jí můžu vzít 2 miliardy HP solo? Tak jedem! To by byl halus. Myslím, že nedávno teprve to dával Demon. Na Berserkovi, na tom jeho největším levelu. A nevím, kolik měl, ale. Já si hovno pamatuju. Tomu se říká hosip. Má to spousta z nás. 447 milionů, opravdu? Z takový dardy HP mu nechávám. Oh, 386, to je, já podle mýho to je třeba dvě rány. 386 mega, dva kryty. Hlavně oni mají 345 level prostě, tak to musím dát, ty vole, já mám snad kryt na každou, ne? No, mám 50% šanci. Oooo, to si děláš prdel! Tak to ne, vole, zpívající siréna dole prostě. 1,5 miliardy. A to jsem ještě dvě rány, první dvě rány jsem nic nepustil. 5, 6, 7, 8, 8 rán. 2, 3, 4. Tak málo stačilo. A těch HP ani hovno mi nedají. 672. No tak já to mám stejný, že? 668. 672. 668. Tak to můžu rozebrat, no. Teda. Děkujeme. A děkujeme. Tak to ne. A tam... Já jsem ještě nikdy neviděl ve stěnem tady to jako dvojku. 8,9 miliard HP. To si děláš prdel. Kolik vemu mu aspoň 2 miliardy? Dal jsem mu 2,4. To je blbost. Tak to by se ten Berserk musel totálně zbláznit, ale úplně brutálně. Jako jak by mohl vzít prostě jeden člověk 7,4 miliardy, to mi neříkejte. Jedna postavička. Věřím třeba 2,5, že můžeš vzít. 2,5 třeba, ale... 7, 8 vůbec. Jedna a půl beru max. No, 800 milionů. Jako když jsme řekli 800 tisíc, teď už je to prostě 800 milionů, že vymete. Miliardu jsem vzal. Tak to ne, tohle je blbost. Tohle je blbost, vole. To je pičovina. Odin, co ne? Zase silák. Když to vypustím, tak se asi nic nestane. Ne, tenhle je moc. Tenhle je zatím...
Tohle je zatím siláček. Dává strašný dardy, dává jako strašnou damage, má strašně moc síly, no 86 tisíc je dost. No, ještě 3, 2, 1, hovno, 0. Tak, ne, to už jsem nechtěl dopít. A znova ty vole, Láďo, ty jsi ale debil. No. Tady je obrat nějak 814 milionů. Je to o tom, že mě zabíjí na jednu ránu. To znamená, že já bych to teď musel tady takhle totálně brutálně to vyndat. Takovým způsobem, že by se mi nesměl vyhnout a já bych mu musel všechno brutálně nakrytovat a dát aspoň 325 ran. To dám, ne, to je v pohodě. Ty vole. Jo, tak jako víš co. Oh, teď jsem ale se docela rozjel, teď jsem se rozvohnil asi na 200 milionů. Ale zkusíme. 650, 598, to je nejméně. Ty vole, pod 500 aspoň jednou, pojď. Ne, to je blbost tohle, tohle je zbytečný utrácení hub. No tak už mi napadá fakt jenom jedině. Sikáček. Aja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 j
Já bych chtěl vidět, co je za tebou, já už to nepamatuju. A už tě tady mám strašně dlouho, po odpadlíkovi už asi 8 dní. A už tě tu nechci, běž. Běž pryč. Nejde. Poslední. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, protože já jsem se to strašně užil. A to, co tady padlo, tak bylo, jako myslel jsem si, že dám fakt míň. A ty zpívající sireny byl úplně krásný jako bonus na závěr. Tak doufám, že se video líbilo, pořádně ho vyhypujete a já se s vámi budu těšit u nějakého dalšího videa. Mělo by být zase v pátek. Takže, v pátek. Mějte se a čau.